Jako v každém exodusu vám dnes představujeme dopravního indukta. Tím se dnes stal pan Ondřej Prokop z Hnutí ANO, který ve svém videu kritizující cyklopruhy na nábřeží si spletl cyklopruh s parkovacím místem. Ten cyklopruh je tady namalovaný na úkor parkovacích stání, které tady byly. To byly stovky parkovacích stání, kde bylo možné zaparkovat a právě třeba jít na ty brusle nebo na kolo. My vám avšak vřele doporučujeme pana Prokopa i nadále sledovat, protože každý jeho status velmi vážně soutěží o cenu dopravního indukta. A teď Express. Poprvé v historii vybere Středočeský kraj autobusové dopravce v otevřené soutěži. Společně s Prahou vypíše 8 soutěží na provoz autobusových linek. Jedná se o první soubor oblastí, které budou soutěženy. Termín na podání nabídek je konec září a nový dopravce převezme linky od prosince 2024. Odhadovaná hodnota těchto soutěží je 6,8 miliardy korun. Konkrétně se jedná o oblasti Hořovicka, Líbeznicka, Míšecka, Hostivicka, Velvařska, Mnichovohradišska, Rakovnicka a Kladenska. Správa železnic nechala nahlédnout veřejnost do studie proveditelnosti uzlu Praha. Dle ní je prakticky jediné možné řešení situování podstatné části osobní dopravy do nových podzemních tunelů. Ve hře jsou 3 varianty. Dle první by v tunelech jezdily městské a příměstské vlaky. Druhá počítá s použitím pro dálkové vlaky a třetí pro vysokorychlostní vlaky. Město i zpracovatele studie vidí jako nejpravděpodobnější variantu s vedením městských a příměstských vlaků v podzemí, která má zároveň nejvíce polohových variant. Výstavu lze předpokládat přibližně do roku 2050 a vlaky linek S by měly jezdit přibližně v 7,5-minutovém intervalu. V červnu zavedlo Německo celostátní měsíční jízdenku za 9 euro na měsíc. Český ministr dopravy Martin Kupka toto opatření nedávno kritizoval a místo jakékoliv pomoci lidem, česká vláda raději snížila daň za pohonné hmoty a některým cestujícím jízdné dokonce zdražila. Ovšem levné jízdenky v Německu mají i jiný efekt, než je zvýšení mobility nebo úspora peněz cestujících. Ve 23 ze 26 největších německých měst se totiž díky této jízdence zlepšila dopravní situace. Jestli bychom se nad podporu veřejné dopravy neměli u nás také zamyslet. Architektonická soutěž na lanovku z Podbaby do Bohnic má již 5 finalistů. Jejich úkolem nyní bude zpracovat a předložit návrh všech 3 stanic a 5 podběr plánované lanovky. Vítěz, se kterým DPP uzavře smlouvu o spolupráci, by měl být znám v srpnu. Dopravní podnik města Ústí nad Labem vypsal soutěž na pořízení až 33 parciálních kolovových trolejbusů. Původní soutěž totiž kvůli údajným diskriminačním podmínkám zrušil Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Na soutěži je zajímavé, že největší váhu mají náklady životního cyklu vozidla a ne samotná cena. Další zajímavost je, že se město zavazuje odebrat jen jeden trolejbus, na zbylé se pak stahuje obce. Britská společnost Banksett přišla se zajímavým nápadem. V Německu začala testovat výrobu elektřiny ze solárních panelů umístěných na pražských železničních tratí. Jedná se o poměrně elegantní využití jinak nevyužitých ploch. Pokud by se podařilo těmito panely osadit celou železniční síť v Německu, dodávali by do sítě ekvivalentní energii jako 5 jaderných elektráren. Po architramvaj dostal Centrum architektury a městského plánování další vozidlo ve svých barvách, a to konkrétně sdílené kolo. Společnost Recola totiž připravila archikolo, které potkáte v pražských ulicích. Navíc pokud přijedete na jakémkoliv Recole do kempu, odečte se vám poslední půl hodina jízdy a do konce srpna navíc dostanete odznáček. Nastává srpen a s ním končí několik menších i větších výluk. Již od soboty se vrátí tramvaje do ulice Na Žertvách a 12. srpna dojde k otevření rekonstruovaného terminálu depo Hostivař, včetně nové smyčky. Ovšem ani tak se stále neobejdeme bez komplikací. Tramvaje stále nepojedou mezi sídlištěm a poliklinikou Modřany a autobusem se stále nedostanete z Hutí do Satelic nebo z Hrnčíře do Průhonic. Nejzajímavější výluky nás ovšem čekají za Prahou, a to na Strančicku, Dětenicku a Kokořínsku, kde vzhledem k opravám silnic jsou zavedeny náhradní autobusové linky, které buď projíždí po zajímavých trasách, či jsou zajišťovány dopravci, kteří zatím v systému PIT nejezdili. Na závěr by vás rád spolek Prdbus pozval na srpnovou jízdu na Kozí dráhu, o níž info naleznete dole v popisku. Tak zase příště, ahoj!